Počkej, já natáčím, tak aby věděl, kdo to mluví. Jaký má lípko? Žádný. Ty kecáš, má Filaus. Cože? Ne. Ne. Na co si to kouká? Jo, ty si kouká na to. Na... Ne. Počkej. Jak je ten... Líbí se ti? Jak je, na jaký Líbí si se koukala? ti? Na jaký lípko si koukala? Líbí No, se ti? Hej! Lípko si kouká? Jako to jméno. Netahej za mě. Že nechápu, já jsem normálně zadala v uživatele Filaus. Filaus. No. A proč? Netahej za Protože mě. my jsme potkali s Týnou, že je naše Ajsko a tak. Jo, aha. Ty ho znáš? A Vietnamec jako. No takový Palo, já nevím no. Jo, on tancuje, to je ten, co tancuje, ne? Já nevím, Filip se jmenuje jinak. No ale on tam je prostě, on je jeden prostě takový, on v B20DC tancuje, ne? Ne, tam žádný skipky Ten- nemá. No. Je to skejťák, No. Ne, nevím. ale taky takový... Nech mě, Aničko. A